Je to velmi zajímavý prostor, já sice jsem z hornického prostředí, takže vím, co je to podzemí, co je to důlní dobývací techniky a podobně, ale to je přece jenom masivní, velký objem materiálu, velkokapacitní těžba, takže je to něco jiného, co z nás, z jiných provozů, Příbram, Ostrava a podobně, takže je to zajímavé a je to takové monumentální. Je to pro mě zážitek, obrovský zážitek. Je to velké, no, na důl je to velký. Člověk je zvyklý důl, malý prostory, stísněný prostory. Jo, je to parádní, jako líbí se mi to, i ta ukázka, všechno, je to úžasné. Já jsem z Ostravska, takže já to znám jenom z těch černouhelných dolů, ale moc pěkné. Tak v nějakých dolech jsem byl, ale nikdy v žádném takového rozměru. Prezentace byla pěkná, jinak jako dozvěděl jsem si všechno, co jsem chtěl, výborné. Úžasné to je. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Myslím si, že je to tady velmi pěkný a měl by se sem přijet podívat co nejvíc lidí. Je dobrý vědět o tom, jak to tady funguje. Takovouhle pěknou prezentaci jsem ještě neviděl. No a já to hodnotím velice kladně. Asi nic mi tam nechybělo. Překonalo to moje očekávání. Takže za mě kladný hodnocení. Tak určite je to niečo, čo som v živote nevidela, nezažila, takže je to určite nádherné a zaujímavé vidieť. Je to monumentálne a myslím si, že takáto show podzemí stojí za to. Je to určite veľký zážitok, budem si to pamätať a je to nádherná ukážka toho, ako sa pracuje reálne v bani. Otázka, či je to úplne udržateľné v takomto krásnom objeme úplne pre všetkých. Naozaj veľkolepé. Človek by rád strávil v bani ako keby možno celý deň. Myslím si, že to je veľmi užitočné, pretože človek vidí jednak po nejakej teoretickej príprave a dokonca aj emočnej, vďaka tej baníckej hudbe, vidí potom tú techniku úplne v praxi. Tak človek ide do bane dnešnej dobe, ak tam nejde do práce, tak ide za istým hľadaním, za istou emóciou a myslím si, že tu v podzemí sa to dokonale podarilo vzbudiť. Filmy boli úplne edukačné a myslím si, že povedali všetko. Až som sa bál vypovedať otázku, lebo na všetko bolo zodpovedané. Bol som vo viacerých baniach, vo viacerých štátoch, aj v takýchto veľkých baniach, ale myslím si, že takúto interaktívnu show som zatiaľ nezažil.